Já vás vítám dalšího dílu na hru Hogwarts Legacy a teď už se nacházíme tady u té holčiny a teď plníme vedlejšák, který se jmenuje The Sky is the Limit. Je to vlastně vedlejšák na košťata. Jo, takže asi bude zase tady nějaká jako zkouška nebo nějaký závody a tak, aby jsme zjistili, co budeme potřebovat asi za vylepšení. Myslím si, že by to mělo být už poslední vylepšení, já se radši podívám do inventáře. To bude asi tady, jo, takže nám chybí vlastně, máme tady vylepšení druhý ze 3, takže už nám chybí jenom to poslední a budeme mít teda plně vylepšený koště. Tak se na to hned pustíme. Tady ještě něco pozbírám, takhle nějaký sačky, my furt jenom sbíráme, ale máme docela malý odbyt, takže máme toho docela fakt hodně. Hello again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic. They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually... thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously as I do. And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. We'll soon see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose, Ravenclaw. Tak jo. Jdeme na to. Nevím, jak se nám to... That wasn't too difficult. Now that's more like it. Si na to budu muset zase zvyknout. Shit. Tak, dobrý. Už mi to trošku zase jde. Made it. Brilliant flying, if I do say so myself. To je nějaký dlouhý tady to. Brilliant. Whoa. This is going well. Made it! Oh, did anyone else see that? Jo, to by šlo. Bylo to docela náročný, ale. Tak, speak with Imelda. That was quite something. Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. It's been fun competing against your records, Imelda.
has been fun. Glad you're here. 5th year. Not bad for a Ravenclaw. You take care of yourself. Tak. I should let Mr. Weeks know that this was his best upgrade yet. Jo, teď se máme vrátit teda zpátky do prasinek. A on teda potom zanedlouho bude pro nás mít další vylepšení. Tak trošku dlouho trvá. No dlouho. Když si vzpomínám na ty načítací obrazovky z PS4, takže to je docela ještě instantní. How's my favourite test flyer? Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Couldn't have done this without you. Tak, to máme teda 18. vedlejšák z 18 na to, aby jsme si mohli tady kouknout do dalších těch challengí. Tak, kde pak to máme tady. Tak, a jo, tady to dokonce máme taky hotový. Tady to taky a teď chybí jich udělat 32. No, to asi jen tak jakože neuděláme. Co tady ještě máme? Jinak rozdělil jsem talenty. Jo, tady vlastně vám hned řeknu, co jsme udělali. Tady ne. Tady v černé magii jsem vylepšil tady to. Vlastně potom, jakože se to odrazí na ty ostatní nepřátelé, tam takový ten zelený křížek. A potom bych si právě chtěl odemknout toto. Jo, že musíte použít vlastně na něj krucio. A všichni v okolí vlastně dostanou vlastně to stejné zaklínadlo. A vy, když je budete moc označovat jako víc lidí, tak vám to tady udělá úplně takový jako velkýho takového pavouka, jako prostě, jo, že vlastně budete mít označených strašně moc těch nepřátel a to zaklínadlo bude jako na víc lidí, než jenom jako na ty 3, ale třeba i navíc. Aspoň teda, jestli to tak správně chápu. Tak, tady potom Imperio, to nic, a potom, co jsme vylepšovali. Vylepšovali jsme, a mi to skočil ten někam do prdele. Tady to jsem vylepšil. Protože odrážíme útoky docela často a docela i úspěšně, takže by bylo fajn si to nějak jako vylepšit, no. A ještě tady máme co? Tak, z toho rychle přečtu. Způsobí přímé poškození při dopadu. OK. Protože já jsem si nevšimnul, že vlastně, když je na tom ovladači, vlastně šaháte na ten, jak se to nadává, trackpad, jo? Tak vy tady vlastně můžete to, že jo, rychlejš na to, ale jelikož je docela malinký, tak se úplně jako nedostanu úplně tam, kam vždycky potřebuju, takže furt stejně používám ty joysticky. Tak a my se teď podíváme na hlavní úkol, nebo tady vlastně ještě, že si můžeme promluvit s Naty, tak to bychom mohli rovnou asi dát. Já teďko nevím, kde se nachází, se koukneme rovnou. World map. Jo, ona se nachází v Bradavicích. Takže Hogwarts. Tak se tam portnem. Weeks and I do make a good team.
Tyjo, oni jsou Vánoce tady, jo. Tak to je dobrý. Tak je tady hodně toho jídla, všechno. Stromeček mají tady. Tak to je hustý. Tak a co my tady máme ohledně Naty? A ona se dokonce nachází tady někde v té místnosti. Takže měl bych se zeptat Naty, jak se jí daří od té doby, co jsem jí a panu Rejbovi, když to tak správně budu skloňovat, pomohl uniknout z toho jakoby úkrytu. Hide out. Nevím, co jako úkryt, ne? Tak a ona se nachází I have been meaning to speak with you. Jo, tak pojď. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. OK. Tak teď se půjdeme podívat asi na hlavní úkol, hlavní quest. A ten se nachází někde tady pod tou školou tady dole, jestli si správně pamatuju. Takže Secret Rooms. A ono to bude asi to první, protože to druhý je komnata nejvyšší potřeby. Tak, a co tady máme? Takže portrét profesorky se objevil v mapové komoře, měl bych tam jít a promluvit si s ní. Welcome back.
Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Tak jo, my musíme do ředitelovo kanceláře, protože tam se nachází... The final broom upgrade is better than even I expected. Stop by Spintwitches when you can. Počkej, to už máme hotový. Aha. Tady jsem to skončil. Do ředitelovo kanceláře musíme, protože tam je vstup zase do další té zkoušky. Perhaps Professor Fig will know what to do. Takže budeme muset asi za profesorem Figem, aby jsme zjistili, jak se dostaneme do ředitelovo kanceláře. To tak vypadá. Teď se podíváme teda na další ty questy, aby jsme se podívali. Počkej, já budu muset jít asi do mapy, do prasinek. Počkej, tady ale nic není, jakože bychom... Poslal tu sovu snad, ne? Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As Jo, always, tady. I have a special prize for you. Takže za 7,5 dokonce. I truly enjoyed working with you. Thank you for believing in me. Tak a teď bychom měli mít teda už všechno. A půjdeme zpátky do Bradavic. Tady jsou dokonce ještě nějaký vedlejšáky. Tady to je asi nejblíž. Nebo taky, že ne. Víš, se to trošku seká. Jsme to vzali trošku s kratkou. Myslím. Toho tady honí sekerou, nebo co? Jdem se s ním pokecat teda. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir,
there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. No tak jo. Ale co tady se nachází? A teď to nemůžu vzít, bohužel. Tak jo. Musíme schánět teda jeho věrnýho... Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Really? Why can't we talk about potions here? Seems fine to me. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Chewing with your mouth open? Where are your manners? What could the headmaster want? If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Headmaster? Here, what could he want? Počkej, tak teďko dolů. Jo, vypadá to tak. Cože? Jo, dobrý.
Dobrý, dobrý. To je docela daleko, tyjo. Jsme mohli použít rychlé cestování, kdybych to věděl. Ty vole, dáš to je do prdele. Ukáž? A my nemůžeme použít rychlé cestování, nebo co? Ne. No tak půjdeme teda nějakou tou zdlouhavou cestou teda. Tyjo, tady lítal na stromečku, viděli jste to? No tak puste mě ven, proč to nejde? A? Proklouznem nebo ne? Ty vole, ona se nachází tamhle. Puste mě k ní. Chápete to, lidi? Já vůbec. Takže musíme vymyslet nějakou cestu jako ven, jo? Ale já nevím. Já nemůžu ven. Ona se nachází přímo tady. Mám to nějaký rozbitý. Jo. Tak já nevím. Teď fakt nevím, co s tím. Nějaký bug nebo něco. Máme to rozbitý. Tady se zase pomlátili. Teď mi to ukazuje tamhle. Takže to taky nechápu. Stand proud, purebloods. The future is yours. Teď mě to zase vede tamhle. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Ach jo. Tak já vlastně nevím, jako kam mám jít, kudy mám jít. Nemůžu použít ani koště. Haleme se. A my nemůžeme používat zaklínadla. Tak to je blbý. Hleda, že bychom to vzali někam takhle sem. A celý to obešli. Jakože... Víte co? Jediný jako normální východ je jako tudy. Ale ty jak se já se tam dostanu? No počkej, já se ještě podívám na tu mapu.
Do prasinek nemůžu, protože tam šel vlastně profesor Fig odvádět pozornost s tím ředitelem. Oni si řekli, že se tam sejdou. No já to budu muset asi nějak jako obejít. Když to nejde napřímo, tak jako co byste dělali na mém místě? Tak, já musím nějak si vzpomenout. Jak ono se tam jde? Of course you haven't. Vůbec nevím. You should consider carrying a protection charm. Možná, že tudy? Zkouším to udělat nějak jako obklikou, ale... To náročný, ty bradavice jsou fakt velký. Co tudy? A? Vypadá to, že jdeme správným směrem. Teď jenom jestli nás hra pustí ven. Já ti dám, ty vám, musíme to nějak přechcat. Ne! To si děláš prdel ze mě. No tak tady to jsem zrovna otvírat nechtěl. Ale tak budíš, když už to děláme. Jo, tady další tohleto zrcadlo. Ach jo. Tak lidičky, jsme nahraný. Protože fakt jako nevím teďkon co dál. Jsme sice tady jako ve škole. Se potřebujeme dostat před školu. Nevím, proč to nejde. Leda bychom to museli tu hru zrestartovat, jakože načíst jako poslední nějaký ten bod nebo něco takového. Já to zkusím ještě jednou, trošičku se to seká. Nic. Dobře. Tak jak to uděláme? To možná tady ještě jakože uložíme. Na kolikátou tady máme ten autosave. 3.15. Dáme si jakože novej. Zkusíme to ukončit. A zase to načíst. Jako mě nic jiného nenapadá. To by mělo normálně fungovat, víte co?
Počkej. Vzal jsem si mnoholičný lektvar a teď musím najít madamu. Možná bude vědět víc o ředitelovi domácím skřítkovým jménem Scrope. No, strašně bych rád. A teďko mě to vede kudy? No jako tudy už jsem to zkoušel, ono to nejde, že jo, takže... Takže je tady nějaký bug. Ne, tudy ne. Lidičky, máme tady problém. Nebudeme moc asi dál pokračovat. No, tak já vám to tady střihnu a uvidím, zkusím ten úkol třeba restartovat jakože úplně. A uvidíme. Tak, už jsem teda zpátky a ona už teda se objevila tady. Já jsem to teda zkusil ještě jako restartovat. Ono to nešlo úplně restartovat celá ta mise od začátku, ale jenom od té doby, kdy já jsem to tam uložil vlastně před těma hlavníma dveřma, takže ona už se nachází tady, takže už s ním normálně můžeme mluvit. Kouká se mi na YouTubeko a ona se opravdu nachází tady na tom mostě, takže jdem si s ní teda pokecat. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a headmaster? Chewing with your mouth open? Where are your manners? Tak jo, teď už by to teda mělo být všechno asi OK. Doufám. No, it's the headmaster and he's coming this way. Co chceš ty? Nechci s tebou mluvit. Mám teď důležitější věci na práci. When I witnessed what passes for magic in these halls, Professor, I need to speak to you. Jo, a jdeš někam do Hello, prdele. Professor Black. Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig,
You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good, good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. To bylo hodně divný. Leeway for... That ought to give Professor Fig some breathing room. Tady je. Scrope's as hard a worker as any house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Já jsem to zapomněl. Počkej, souvisí to s vládou mé rodiny, nebo s čistotou krve, nebo se sílou? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Jo. OK. Tak máme jít sem nahoru. Made it just in time. Ty vole. To vyklikáváme. I can't believe it worked. Tak, my už máme teda naši podobu. Tak, quest complete. To vždycky rádi vidíme. No a teď co budeme dělat? Ještě se nám to tady neaktivovalo. Tady jsou akorát ty mapy pokladů a ty měsíční kameny. No tak asi chvilku počkáme a uvidíme. Zatím se teda tady takhle jako projdeme, než se nám tady něco ukáže. Ale teď už se tady něco ukázalo. Tak a ono se to nachází někde nahoře. Jak tak koukám, takže v té věži. Tak použiju rychlé cestování samozřejmě. Tak, já se ještě podívám, kolik vlastně máme času. Ty krása, asi kolem 15 minut. No tak to nevím teda, jestli jako stihneme. Já se teda ještě podívám na mapu. Čeká, ne, do Prasinek. Zpátky do Bradavic a chtěl jsem se podívat na nějaký ty vedlejšáky, které tady máme, které bychom ještě tady mohli udělat. Takže zase, že Sofia by mohla potřebovat mou pomoc, je blízko hodiny. A tady to... Když jsem v ostromovské křídle se zdá být něčím rozrušený, možná mohu pomoci. Aha. Spellcraft nějaký dostaneme za to ještě. No tak... A tady se ještě podívám. Jo, to jsou ty šutráky.
To je ta soutěž, jakoby. No tak budeme asi... Ne, počkej, tady to je... Jo, to jsou ty měsíční kameny, no tak dobrý, no tak... Třeba označíme tady ten úkol. Dáme si tam rychlé cestování, protože my bychom to vůbec nestihli, víte co? Protože jestli to bude zase... tady hlavní dějové linky jsou docela fakt velký, takže... If I could have a moment of your time. Tak tady už se nachází teda. Hello, Sophronia. That was quite the quiz you gave me. What are you up to now? Good test of one's knowledge, isn't it? I'm actually working on something equally interesting, but need help from a 5th year, so it's good you came along. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time, even taught at Hogwarts, briefly. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, 3rd years aren't taught. And you're a 3rd year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. I suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. Já se jenom podívám, co to tady máme za ty zaklínadla. Takže máme Depulso, to je tady to, OK. Revelio. Tady to ještě stále nemůžeme otevřít, si myslím. Ježíš, jsem se tady seknul. Ne, level 1, dobrý. Tak se na to rovnou podíváme. Revelio. Mhm. Revelio. Pak to jsme. Teď to můžeme taky odemknout. Level 2. Aloha Mora. Revelio. Počkej, to je plný. Your gear slot is a full. Oh, your gear slots are full, sorry. Tak, a my se teda vrátíme zpátky dolů a začneme to hledat. Já teďko na ně přesně nevím, co mám hledat. Tak počkej, to jenom sjedu takhle dolů. Jo, dokonce. Máme jít takhle sem. Počkej, proč to zmizelo na té minimapě? Si něco nalézt na
základ... Počkej, co? Base? Obrany proti černé magii. Věž. Obrany proti černé magii. Doufám, že mám ten úkol označený správně. Jo, máme. Dobře. Takže to znamená, že ještě furt jsme blbě. Ale... This must be the entrance to the Hall of Herodiana. Well, here it is. The Hall of Herodiana. Better go inside and find those puzzles. Revelio. Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was. Depulso. Accio. To je na co? Bombarda. Levioso. Zatím ještě nevím, ale je tady hádanka. Revelio. Levioso. Depulso. Aha. Ty, mě zajímá, co tady je. Se podívám do inventáře a neměli bychom mít plný inventář, nebo jo? A vypadá to, že asi jo. Jsme nějak zapomněli prodávat. Já tady to zničím, aby jsme to mohli vzít. Aha, to je zase nějaká ptákovina, dobře. Počkej. No jako je jasný, že asi mám jít nahoru jenom. Nebo ne? That chest looks interesting. That wasn't too hard. Wonder what's next. Jo. Accio. Jej. Jakože mě to rozmáčklo. No počkej, chci se dostat nějak nahoru. Co je? Tak. Ne. Accio, Depulso jsem chtěl použít. Accio.
one left. Mám vzít tu truhlu, nebo se mám na to vyprdnout? Když tam tý bylo skoro nic. A jo, se ani vyprdnu. Revelio. To je na co? Accio. Expelliarmus. Confringo. Tak jo. Depulso. Accio. Depulso. Accio. Se jenom podívám, kam to mám dostat. Tady taky ne. To asi tady fungovat nebude. Levitace. Tam ty byly jednoduchý, ale... To nechápu. I see. A switch reset everything. Good to know. Kam to zmizelo? Accio. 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 Depulso. Accio. Depulso. Teď to jako restartuje. Aha, asi jo. No, tak to bude trošku problém. Accio. Už to nejde. Accio.
No, tady to takhle nepůjde, tyva, to je blbá hádanka. Levioso. Accio. Ale do prdele. Levioso. Já to tudy nedostanu prostě. Prostě ono to nejde. Tady vadí tady ta svině. Levioso. OK, to je taky asi ne. Tam ty věci vyskočit můžu a tady ty ne, takže to vůbec nechápu. Mám se dostat jako asi sem, ale... Trošku nechápu. A hlavně na co to tady je, teda, když to nemůžu používat. Accio. Depulso. Ne, to si úplně pod nohama udělám. Takže asi první voříšek, který jako úplně jakože nechápu. Nebo kdyby to šlo aspoň nějakým způsobem otočit. Schválně zkusím. Descendo. Accio. Descendo. Ne, tak tady to. Flipendo. Accio. Flipendo. Depulso. Accio. Bombarda. Ne, prostě ne. No, tak já to tady asi zase střihnu, protože mi asi chvilku bude trvat, než já tady si s tím nějakým způsobem poradím. Tady to... Jakože pucle chápu, většinou mi jdou. Jednou na mě taky muselo dojít, že jo? Dobrý, tak to tady střihnem. Tak, už jsme teda zpět. A
Já vám chci jenom ukázat, že teď já jsem tu hru jako zrestartoval. Jo. A vidíte, že ono to teď vypadá už úplně jinak. Takže měli jsme tady zase další bug. Super, co lidi? To jako to nevymyslíš. Omlouvám se, tak. Jak my to teďkon uděláme? Musíme se dostat na druhou stranu, to je jasný. By mě zajímalo, aby jsme se dostali jako sem nahoru, víte co, tak to budeme muset udělat. Tady tudy bychom ho museli. I see. The switch reset everything. Good to know. No, teď by to teoreticky šlo. No, bude to taky blbý. That's the last of them. Seems I was a match for Herodiana Byrne after all. Tak ho tam asi nedostanem, to je jedno. That wasn't too hard. Wonder what's next. Revelio. Tak, exit. No a vrátíme se zpátky za tou Sofronia. We were merely musing on the state of affairs. I don't even Tak to byl docela cool úkol, ne? Trošičku zabagovaný, ale dali jsme to. Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? Of course. Behold. Oh, how grand! You'll look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. You're my second favorite hero! Tak to děkuju, mě nazvala hrdinou. No. A my to tady budeme muset teda ukončit. Už natáčíme docela dlouho. No, dlouho. Já dlouho, protože jsem několikrát stříhal, takže jsem celou dobu natáčel i během toho, co já jsem to luštil mezi tím na kamerou, za kamerou. Tak jo.
Takže děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky, pokud jste ještě nedali odběr. Určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.